Březen 1939, Hradčanské náměstí, Praha. Německý rasový úředník stál u okna Pražského hradu a prohlížel si spisy s antropometrickými měřeními českých občanů. Jeho úkolem bylo klasifikovat populaci podle nacistických rasových kritérií. Index lebečního indexu, barva vlasů, barva očí, výška. Každé měření bylo zaznamenáno, každá hodnota porovnána s árijskými standardy. Před ním ležely dva seznamy. První obsahoval jména českých intelektuálů, profesorů, spisovatelů, novinářů, lidí, kteří měli být odstraněni. Druhý seznam byl mnohem delší. Obsahoval tisíce jmen lidí považovaných za vhodné k poněmčení. Čechy, kteří podle nacistické pseudovědy nesli dostatečné árijské rysy na to, aby byli absorbováni do Říšské říše. Tohle nebylo jednoduché obsazení území. Byl to experiment v rasovém inženýrství tak ambiciózní, že by nakonec určil osud milionů lidí. Němci nepřišli do Čech jen dobít zemi. Přišli rozhodnout, kdo mezi Čechy si zaslouží žít, kdo měl být poněmčen a kdo měl zmizet. Co Češi nevěděli té březnové noci roku 1939, když německé tanky projížděly Václavským náměstím, bylo, že nacistické vůdcovství již rozhodlo o jejich budoucnosti způsobem, který vyzýval jednoduchou kategorizaci. Češi nebyli Poláci, kteří měli být zdecimováni. Nebyli Židy, kteří měli být vyhlazeni. Nebyli ani Němci, kteří měli být ctěni. Byli něčím mezi tím, lidmi považovanými za dostatečně árijské na to, aby je stálo za to asimilovat, ale dostatečně slovanské na to, aby nikdy nemohli být rovni. Tato ambivalence by definovala každý aspekt nacistické okupace Čech a Moravy od roku 1939 do roku 1945. Pochopení toho, jak Němci vnímali Čechy, vyžaduje ponor do nesmyslné, ale smrtelně vážné pseudovědy nacistické rasové ideologie. Heinrich Himmler, říšský vůdce SS a hlavní architekt rasových politik Třetí říše, věřil, že slovanské populace obsahovaly významné árijské krevní linie, které mohly být zachráněny prostřednictvím selektivní germanizace. Tato víra nebyla založena na vědeckých důkazech, ale na směsici pseudoantropologie, nacionalistické mytologie a strategické praktičnosti. Němci potřebovali pracovní sílu, potřebovali průmyslovou kapacitu. A české země nabízely obojí v izobilii. Protektorát Čechy a Morava, jak Němci označovali okupované české země, byl ustaven 16. března 1939, den poté, co Adolf Hitler osobně dorazil do Prahy. Na rozdíl od Polska, které bylo rozděleno a brutálně podrobeno, nebo Sovětského svazu, kde byly plánovány programy vyhlazování, dostaly české země odlišné zacházení. Toto zacházení nebylo motivováno milostí nebo lidskostí. Bylo to motivováno rasovým výpočtem a ekonomickou nutností. Němečtí plánovači viděli české průmyslové kapacity, obrovské Škodovy závody, důlní operace, ocelárny jako zásadní pro válečné úsilí. Viděli české obyvatelstvo, odhadované na 7,3 milionu v roce 1939, jako potenciální zdroj pracovní síly a germanizačního materiálu. Reinhard Heydrich, jmenovaný zastupujícím říšským protektorem v září 1941, vtěloval nacistický přístup k českému problému. Heydrich, kterému říkali pražský řezník, přišel s duální strategií. První část zahrnovala nemilosrdné potlačení jakéhokoliv odporu. Během prvních 2 měsíců jeho správy bylo popraveno přibližně 400 lidí, včetně generála Alois Eliáše, ministerského předsedy protektorátní vlády, který tajně spolupracoval s exilovou vládou v Londýně. Druhá část Heydrichovy strategie zahrnovala pozitivní germanizaci, identifikaci rasově vhodných Čechů, poskytnutí jim ekonomických výhod a jejich postupnou asimilaci do německé společnosti. Heydrichovy plány vycházely z důkladné rasové analýzy české populace provedené německými antropology a úředníky SS. Tyto studie, ačkoliv byly vědecky nesmyslné,
Stanovili kategorie pro každého Čecha. Kategorie 1 zahrnovala lidi považované za plně germanizovatelné, ti, kteří vykazovali silné nordické rysy, mluvili německy nebo měli německé předky. Odhadovalo se, že tato kategorie zahrnuje přibližně 50% české populace, zhruba 3,650 milionů lidí. Kategorie 2 zahrnovala ty, kteří byli částečně germanizovatelní s určitými výhradami, lidé, kteří mohli být asimilováni po dalším vyšetřování a testování. Kategorie 3 zahrnovala ty považované za negativní elementy, intelektuály, vlastence, lidi s výraznými slovanskými rysy nebo ty, kteří prokázali protiněmecké postoje. Pro tuto skupinu, odhadovanou na několik set tisíc, byly plány chmurné. Vysídlení, nucená práce nebo vyhlazení. Programy rasového prověřování byly prováděny systematicky v celém protektorátu. Německé úřady zřídily kliniky pro měření lebek, pořizování fotografií a vedení obsáhlých rodinných záznamů. Češi byli nuceni předložit se k těmto vyšetřením, často bez vědomí o tom, že výsledky určí jejich osud. Dítě klasifikované jako rasově cenné by mohlo být uneseno a posláno do Říšské říše k adopci německými rodinami v rámci programu Lebensborn. Rodič klasifikovaný jako negativní element by mohl zmizet v noci, zatčen gestapem a poslaný do koncentračního tábora. Statistiky ukazují rozsah těchto klasifikací. Mezi lety 1939 a 1945 bylo přibližně 50 000 českých dětí podrobeno rasovému hodnocení. Z nich bylo asi 10 000 označeno jako vhodných pro germanizaci a odstraněno od svých rodin. Většina byla poslána do německých rodin po celé říši, kde jim byla dána německá jména a byla jim zakázána jakákoliv znalost jejich českého původu. Jen málo které z těchto dětí bylo po válce znovu spojeno se svými biologickými rodinami. Mnohé zůstaly ztraceny navždy, vychované jako Němci, nevědouce o jejich skutečné identitě. Ekonomická exploatace českých zemí byla bezohledná a systematická. Němci pevně věřili v princip známý jako Kaufkraftparität, kupní parity, která stanovila směnný kurz 10 českých korun za 1 říšskou marku. Tento umělý směnný kurz umožnil německým občanům nakupovat české zboží za zlomek jejich skutečné hodnoty. Němečtí osadníci, kteří se přestěhovali do protektorátu, se těšili životní úrovni mnohem vyšší, než by mohli dosáhnout v říši. Mohli si koupit české nemovitosti za sníženou cenu. Mohli najmout české služebnictvo za minimální mzdy. Mohli těžit z českého průmyslového výstupu, zatímco sami Češi trpěli inflací a nedostatky. Škodovy závody v Plzni ilustrovaly tuto dynamiku. Před válkou Škoda zaměstnávala přibližně 30 000 dělníků a produkovala civilní stroje, automobily a nějaké zbrojní zboží. Pod německou kontrolou se Škoda stala jedním z nejdůležitějších zbrojních producentů Třetí říše. Do roku 1944 zaměstnávala více než 50 000 dělníků a produkovala tanky, dělostřelectvo, munici a další vojenskou výzbroj. Produkce se zdvojnásobila mezi lety 1939 a 1944. České mzdy ve Škodě však zůstaly zmrazeny na úrovních z roku 1939, zatímco inflace erodovala kupní sílu. Němečtí manažeři a technici ve Škodě dostávali platy 3 až 4 krát vyšší než jejich čeští kolegové pro tutéž práci. Nucená práce stala se všudy přítomnou v protektorátu. Do konce roku 1944 bylo odhadováno, že přibližně 750 000 Čechů pracovalo jako nucení dělníci, buď v protektorátu nebo v samotné říši. Total Einsatz, program totálního nasazení pracovní síly, oznámený v roce 1942, vyžadoval, aby všichni muži ve věku 18 až 50 let a ženy ve věku 18 až 45 let byly k dispozici pro pracovní nasazení. České úřady dostaly kvóty k naplnění. Selhání v naplnění kvót vedlo k náhodným záchodům na ulicích
kde byli lidé jednoduše sesbíráni a posláni na nucené práce. Podmínky pro české nucené dělníky se značně lišily. Někteří pracovali v továrnách v říši za podmínek, které byly těžké, ale ne nutně smrtelné. Dostávali jídlo, i když racionalizované. Dostávali mzdy, i když mnohem nižší než němečtí dělníci. Mohli dokonce dostávat vzácné návštěvní povolení k návštěvě rodin. Jiní končili v pracovních táborech nebo pobočkách koncentračních táborů, kde podmínky byly brutální. Podvýživa, špatné ubytování, nedostatek lékařské péče a násilí ze strany dozorců způsobily vysokou úmrtnost mezi těmito dělníky. Koncentrační tábor Terezín, umístěný v severních Čechách, sloužil jako tranzitní tábor především pro židovské vězně, ale také zadržoval české politické vězně a intelektuály. Mezi lety 1941 a 1945 prošlo Terezínem přibližně 140 000 lidí. Z nich bylo asi 33 000 židovských vězňů posláno do vyhlazovacích táborů, především Osvětimi. Přibližně 15 000 Čechů zemřelo v Terezíně na nemoci, podvýživu nebo bylo popraveno. Tábor byl prezentován Mezinárodnímu červenému kříži jako modelové ghetto, ale realita byla drasticky odlišná. Atentát na Reinharda Heydricha 27. května 1942 představoval zlomový bod v německé okupační politice. 2 čeští parašutisté vycvičení v Británii, Josef Gabčík a Jan Kubiš, zaútočili na Heydrichovo auto v Praze. Poškodili ho ručním granátem. Heydrich zemřel na infekci o 8 dní později. Německá odplata byla okamžitá a strašná. Hitler osobně nařídil, že 10 000 Čechů má být zastřeleno jako represálie. Ačkoliv tato extrémní cifra nebyla plně implementována, rozsah represálí byl přesto ohromující. Vesnice Lidice, podezřelá z poskytování útočiště útočníkům, byla 10. Června 1942 zcela zničena. Všech 173 mužů ve věku 15 let a více bylo zastřeleno. 184 žen bylo posláno do koncentračního tábora Ravensbrück, kde většina zemřela. 82 dětí bylo buď posláno do vyhlazovacích táborů, nebo, pokud byly považovány za rasově vhodné, poněmčeno a adoptováno německými rodinami. Vesnice byla vypálena, budovy byly srovnány se zemí a německé úřady pokusily se vymazat Lidice z map. Podobný osud postihl vesnici Ležáky, kde bylo všech 33 dospělých obyvatel zastřeleno a 13 dětí bylo posláno do vyhlazení. Represálie pokračovaly měsíce po Heydrichově smrti. Přibližně 1300 Čechů bylo popraveno v přímých represálích souvisejících s atentátem. Tisíce dalších bylo zatčeno a posláno do koncentračních táborů. Český odpor, který se odvážil provést operaci, zaplatil hroznou cenu. Ale atentát měl také nečekané důsledky. Demonstroval schopnost českého odboje provádět složité operace. Získal mezinárodní pozornost českému úsilí a vyvolal sympatie k českému údělu. A přispěl k zatvrzení postoje spojenců k odmítnutí uznat Mnichovskou dohodu z roku 1938, která vyrvala Sudety z Československa. Germanizace nebyla jen abstraktní politikou dokumentovanou v memorandech SS. Byla implementována prostřednictvím konkrétních programů, které ovlivnily každodenní život. České školy byly restrukturalizovány. Němčina se stala povinným předmětem od prvních ročníků. České děti byly nuceny se učit německou historii, německou literaturu a německé ideály. Učitelé, kteří odmítli dodržovat, byli propuštěni nebo zatčeni. Do roku 1944 bylo přibližně 120 českých středních škol a univerzit uzavřeno, přičemž jen základní vzdělávání bylo povoleno pro většinu českých dětí. Kulturní instituce čelily podobnému tlaku. České divadlo, hudba a literatura byly cenzurovány. Díla považovaná za vlastenecká nebo protiněmecká byla zakázána. České noviny byly nuceny publikovat německou propagandu. Rádio Praha vysílalo v němčině vedle češtiny s programováním navržené k podporování germanizace.
Česká čeština jazyka sama byla považována za problém, který má být řešen. Některé nacistické plánovače navrhovaly úplně zakázat českou češtinu do 20 let, nahrazující ji němčinou jako jediným jazykem protektorátu. Nicméně Češi vzdorovali těmto tlakům způsoby velkými i malými. Pasivní odpor byl všudy přítomný. Dělníci zpomalovali produkci, sabotovali stroje nebo produkovali vadné zboží, když to mohli dělat bez detekce. Úředníci zdržovali německé rozkazy, ztratili dokumenty nebo tajně varovali ty, které měli zatknout. Rodiny skrývaly osoby pronásledované Němci, včetně Židů, politických disidentů a muže evadujícího nucené práce. Podzemní tisk cirkuloval navzdory nebezpečí smrti pro ty, kteří byli chyceni při jeho tisknutí nebo distribuci. Aktivní odpor přinesl největší rizika. Odbojová skupina nazvaná Petiční výbor Věrní zůstaneme, založená v roce 1939, shromažďovala zpravodajské informace a předávala je exilové vládě v Londýně až do jejího rozbití gestapem v roce 1941. Skupina Úvod, ústřední vedení odboje domácího, koordinovala rezistence aktivity včetně sabotáže a shromažďování zpravodajství. Do roku 1942 gestapo rozbilo většinu těchto sítí, zatýkání a popravování stovky členů. Češi, kteří emigrovali před válkou nebo utekli během ní, tvořili exilové jednotky, které bojovaly po boku spojenců. České letecké Essexly sloužily v Ráz a během bitvy o Británii. České pozemní síly bojovaly v severní Africe a později v západní Evropě. Čeští parašutisté, trénovaní v Británii, byli vysazeni do protektorátu, aby prováděli sabotáž a shromažďovali zpravodajství. Tyto jednotky, ačkoliv relativně malé, demonstrovaly českou odhodlání pokračovat v boji proti nacistické okupaci. Ekonomická data odhalují jak exploataci, tak paradox české zkušenosti během okupace. V roce 1939 byl český hrubý domácí produkt odhadován na přibližně 80 miliard korun. Do roku 1944 industrial production vzrostla asi o 50% kvůli válečným potřebám, ale většina tohoto výstupu šla do říše. Česká spotřebitelská produkce klesla. Racializace jídla začala v roce 1939 a stala se stále přísnější. Do roku 1944 průměrný Čech dostával denní kalorický příděl asi 1800 kalorií, srovnatelný s úrovněmi v říši, ale významně nižší než předválečná spotřeba. Inflace erodovala hodnotu českých mezd. Mezi lety 1939 a 1940 vzrostly spotřebitelské ceny asi o 80%, zatímco mzdy zůstaly z velké části zmrazeny. Němečtí činitelé zabavovali české komodity pro export do říše. Masa, máslo, vejce a další potraviny měly přednost pro německou spotřebu. Černý trh vzkvétal, ale ceny byly exorbitantní. Čech, který by chtěl koupit máslo na černém trhu v roce 1944, by mohl zaplatit desetinásobek úřední ceny, pokud to bylo vůbec k dispozici. Přesto existoval paradox. Některé segmenty české populace zažily v brzké okupaci relativně vysokou životní úroveň, než narazili němečtí civilisté. České průmyslové dělníky měli zaměstnání. České fabriky produkovaly zboží. Česká spotřeba nebyla redukována na hladovění úrovní viděných v Polsku nebo Sovětském svazu. Toto bylo záměrné. Němci potřebovali, aby Češi byli dostatečně zdraví a produktivní k pokračování v průmyslové produkci. Hladovějící pracovní síla nemohla vyrábět tanky a munici na úrovních, které říše požadovala. Tento paradox komplikoval českou zkušenost a paměť okupace. Někteří Češi kolaborovali s Němci, motivováni ekonomickými výhodami, rasovými výhodami nebo prostě přežitím. Emanuel Moravec, český politik a novinář, stal se hlasem nacistické propagandy v protektorátu, vysílaje pro německé řeči a články. Emil Hácha, prezident protektorátu, balancoval mezi českou národní prestiží
a nacistickými požadavky, často ustupující německému tlaku, aby zabránil horšímu pronásledování českého obyvatelstva. Většina Čechů se však nepohybovali ani k otevřenému odporu, ani k aktivní kolaboraci. Oni prostě přežili, navigovali okupaci s denními kompromisy a morálními ambiguitami. Pracovali v továrnách kontrolovaných Němci, ale možná zpomalovali produkci. Dodržovali německá pravidla navenek, ale skrývali zakázané rádiové přijímače. Učili se němčinu, protože to bylo nutné, ale mluvili česky doma. Tyto šedé zóny přežívání domínaly většině české zkušenosti války. Generalplan Ost, nacistický hlavní plán pro východní Evropu, představoval dlouhodobé vize pro české země. Dokumenty zachycené po válce odhalovaly cíle, které si berou dech svou brutalitou. Plán navrhoval konečné germanizování 50% české populace, považované za rasově přijatelnou. Zbylých 50%, asi 3,5 milionu lidí, mělo být vysídleno do Sibiřska nebo jinam na východ, aby uvolnili prostor pro německé osadníky. Tato vysídlení měla být provedena v 15 až 20 letech po německém vítězství ve válce. Některé nacistické plánovače navrhovaly ještě radikálnější scénáře. Memorandum od května 1940, napsané úředníky SS, navrhuje odstranit všechny Čechy neschopné germanizace do 20 let, populovat české země miliony německých osadníků a zcela vymazat českou národní identitu. České kulturní památky by byly zničeny nebo předělány jako německé památky. České dějiny by byly přepsány jako součást německého příběhu. Samotné jméno Čechy by bylo odstraněno, nahrazeno německým územním označením. Tyto plány nebyly realizovány, ne proto, že Němci postrádali vůli, ale proto, že postrádali čas. Jak se válečná situace zhoršovala pro říši po roce 1942, priority se posunuly. Německo potřebovalo každého dělníka, každou továrnu, každý zdroj pro pokračování válečného úsilí. Vysídlování miliony Čechů uprostřed války bylo neproveditelné. Plány na germanizaci a vysídlení byly odloženy až do po vítězství. Když vítězství se nedostavilo, plány zůstaly nerealizovány. České zkušenosti okupace se dramaticky zhoršily v posledních letech války. Jak se říše rozpadávala, německá kontrola protektorátu se stala přísnější a více zoufalou. Elite bombardování českých průmyslových cílů, které začalo v roce 1944, způsobilo značné civilní oběti. Americké a britské bomby cílící na Škodovy závody, rafinerie a železniční spoje zabily stovky civilistů. Pro Čechy bylo těžké slavit tyto nálety, i když představovali elite pokrok, protože explodující byly jejich domy, jejich města, jejich rodiny. Do jara 1945, jak sovětská armáda postupovala od východu a americké síly od západu, česká rezistence začala připravovat na povstání. Pražské povstání začalo 5. května 1945, 3 dny před oficiálním německým vzdaním. České odbojové skupiny obsadily rádiové stanice, postavili barikády a zaútočili na německé pozice v celé Praze. Boj byl intenzivní. Němečtí SS jednotky protiútočily brutálně, používáním tanků a dělostřelectva proti částečně vyzbrojeným resistance fighters. Povstání trvalo až do 8. května, kdy sovětské tanky vstoupily do Prahy. Odhaduje se, že přibližně 1700 českých bojovníků a více než 1000 civilistů bylo zabito během povstání. Německé oběti byly významné také, ale přesná čísla nejsou známa. Ačkoliv povstání mělo omezený vojenský dopad, říše se již rozpadávala, mělo obrovskou symbolickou hodnotu. Demonstrovalo, že Češi nebyli pasivními oběťmi, ale aktivními účastníky svého vlastního osvobození. Konečná účtování českých obětí pod nacistickou okupací odhalují rozsah utrpění. Přibližně 340 000 českých občanů zemřelo v přímém důsledku okupace. Toto zahrnuje asi 270 000 židovských obětí, 30 000 obětí politických represálí,
15 000 úmrtí v koncentračních táborech a 10 000 úmrtí mezi nucenými dělníky, civilními oběťmi bombardování a bojovníky odporu. Tisíce dalších nikdy nebyly zaznamenány v oficiálních statistikách. Děti unesené a ztracené v germanizačních programech, lidé, kteří zmizeli do anonymních hrobů, oběti, jejichž jména nikdy nebudou známa. Kromě úmrtí bylo přibližně 750 000 Čechů nuceno pracovat buď v protektorátu nebo v říši. Odhaduje se, že 100 000 až 150 000 domů bylo zničeno během války, buď během bojů, represálí nebo bombardování. Ekonomická škoda byla obrovská. České země ztratily přibližně 40% jejich národního bohatství během okupace z důvodu exploatace, zničení a přenosu zdrojů do říše. Kontrast mezi oficiální nacistickou ideologií a praktickými realitami okupace byla nápadná. Oficiálně považovali nacisté Čechy za Untermenschen, podlidi, kteří neměli žádná práva a neměli existovat jako odlišná národnost. V praxi zacházeli Němci s Čechy ambivalentně, poskytujíce výhody těm považovaným za rasově vhodné, zatímco brutálně potlačovali ty považované za nepřátele. Tato ambivalence nebyla milostí. Byla to kalkulace založená na potřebě české průmyslové produkce, potřebě české pracovní síly, potřebě udržet stabilitu v území zásadní pro válečné úsilí říše. Jak němečtí úředníci oznamovali svým nadřízeným během okupace, Češi představovali problém, který vyžadoval pečlivou správu. Byli příliš důležití ekonomicky k tomu, aby byli jednoduše vyhlazeni jako Židé. Byli příliš slovanští k tomu, aby byli plně přijati jako Němci. Nacistická řešení, rasové hodnocení, selektivní germanizace, plánované vysídlení reflektovala fundamentální rozpor v jejich ideologii. Nemohli rozhodnout, zda jsou Češi nepřátelé k zničení nebo zdroj k exploataci. Tato ambivalence přetrvávala až do konce. V posledních dnech války, když byla říše kolapsu, někteří němečtí úředníci v protektorátu jednali, jako kdyby normální administrativa mohla pokračovat. Posílali memoranda, drželi schůzky, diskutovali o policích, jako by nadcházející kolaps neexistoval. Jiní uprchli, ničíce dokumenty a pokoušeli se vyhnout osudu, který jejich politiky způsobili. Několik se pokusilo vzdát se americkým silám, ve výhře, že čelí mírnějšímu zacházení, než by dostali od Sovětů nebo Čechů. Osud německé civilní populace v českých zemích po válce odráží hořkost české zkušenosti. Přibližně 3 miliony sudetských Němců, kteří žili v oblastech, které byly připojeny k říši v roce 1938, byli hromadně vysídleni po válce. Benešovy dekrety, vydané prezidentem Edvardem Benešem, zbavili většinu sudetských Němců československého občanství a konfiskovali jejich majetek. Během vysídlení, které probíhalo především mezi lety 1945 a 1947, odhaduje se, že 15 000 až 30 000 sudetských Němců zemřelo, někteří během počátečních divokých vyhnání, jiní během organizovaného přesunu. Ačkoliv tyto čísla představují tragédii, jsou významně nižší než české ztráty během okupace. Debata o vysídlení sudetských Němců zůstává kontroverzní. Někteří historici ji považují za kolektivní trest, který porušuje principy spravedlnosti. Jiní ji vnímají jako nevyhnutelný výsledek nacistické okupace a role, kterou sudetští Němci hráli v destrukci předválečného Československa. Co je jasné, je to, že vysídlení nakreslilo definitivní linii pod německou přítomností v českých zemích, která datovala zpět století a transformovalo demografickou a kulturní krajinu regionu. Památka nacistické okupace tvarovala poválečnou českou identitu hlubokými způsoby. Lidice se stala symbolem nacistické brutality, její památka uchována jako připomínka. Terezín byl transformován v památník obětem holokaustu. Heydrich's assassination zůstává zdrojem národní hrdosti, připomínkou českého odporu navzdory obrovským obrům. Každý rok 8. května Češi oslavují Den osvobození s ceremoniemi a vzpomínkami. Ale památka je také komplikovaná.
Kolaborace, i když omezená ve srovnání s některými dalšími okupovanými zeměmi, existovala. Morální kompromisy přežití po válce vytvořily těžké otázky o odpovědnosti a soudictví. Komunistický režim, který ovládal Československo od 1948 do 1989, manipuloval válečnou pamětí pro své vlastní účely, zdůrazňující sovětskou roli v osvobození při minimalizaci západních příspěvků a potlačování příběhů, které nehodily s marxisticko-leninskou narativou. Archivní záznamy otevřené po pádu komunismu v roce 1989 odhalily nové detaily o nacistických plánech a české zkušenosti okupace. Dokumenty SS, gestapo hlášení a personální záznamy poskytují podrobný pohled na to, jak Němci vnímali a spravovali Čechy. Osobní paměti, deníky a svědectví přeživších přidali lidský rozměr k historickým statistikám. Výzkum pokračuje s historiky kladoucími nové otázky o kolaboraci, odporu, denním životě a dlouhodobých dopadech okupace. Srovnávací analýza s dalšími okupovanými územími zdůrazňuje jedinečnost české zkušenosti. Polsko ztratilo asi 17% své předválečné populace, včetně téměř celé židovské populace 3 milionů. Sovětský svaz ztratil odhadované 27 milionů lidí, civilistů i vojenských. V kontrastu byla česká míra smrtnosti asi 4,6% předválečné populace. Toto nebyla milost nebo humanita ze strany Němců. Byla to kalkulace. České průmyslové kapacity byly příliš cenny k ničení. České pracovní síly byly příliš potřebné k vyhlazování. Ale čísla nezachycují psychologický dopad žití pod okupací po 6 let. Strach ze zatčení uprostřed noci. Nejistota, zda člen rodiny poslaný na nucenou práci se někdy vrátí. Ponížení nucené germanizace, naučení se hajlovat Hitlera, mluvit němčinu, chovat se, jako by okupace byla normální. Ztráta českých kulturních institucí, českých škol, české svobody. Tyto nehmotné ztráty nemohou být kvantifikovány v statistikách, ale tvarovaly českou psyché způsoby, které přetrvávají dodnes. Technická preciznost, s jakou Němci implementovali své politiky v protektorátu, odráží jejich organizační dovednosti a morální slepotu. Rasové hodnotící formuláře byly standardizované napříč okupovanými územími. Měření lebky následovala přesné protokoly. Klasifikační systémy používaly detailní kritéria. Deportační rozvrhy byly efektivně prováděny. Ekonomická exploatace byla pečlivě účtována. Tato byrokracie zločinu, jak ji Hannah Arendtová popsala, umožnila běžným lidem účastnit se extraordinárních krutostí při přesvědčení, že jen dělají svou práci. SS úředník, který měřil lebku českého dítěte a rozhodl, zda by mělo být uneseno nebo ponecháno s rodinou, nepovažoval sám sebe za zločince. Věřil, že implementuje vědeckou politiku navrženou k posílení árijské rasy. Gestapo agent, který zatýkal české intelektuály, si myslel, že chrání říši před podvratnými elementy. Tovární manažer, který platil českým dělníkům zlomek německých mezd, odůvodnil to ekonomickou nutností. Každý z nich našel způsoby, jak racionalizovat své akce, zabalit zločiny v procedurálních formách a administrativních rutinách. Po válce někteří z těchto úředníků čelili spravedlnosti. Karl Hermann Frank, státní ministr pro Čechy a Moravu a jedna z hlavních figur v nacistické okupaci, byl souzeno v Praze v roce 1946. Byl shledán vinným z válečných zločinů, včetně odpovědnosti za zničení lidic a ležáků. Byl popraven oběšením 22. května 1946 před davem odhadovaným na 5 000 lidí. Emil Hácha zemřel ve vězení v červnu 1945 před standem soudu. Emanuel Moravec spáchal sebevraždu v květnu 1945, když sovětské armády vstupovaly do Prahy. Mnozí další unikli spravedlnosti. Nějaký SS úředníci a gestapo agenti zmizeli v chaosu kapitulace, přijímající nové identity
a započítající v poválečném Německu nebo jinde. Někteří byli chráněni západními zpravodajskými službami, které hodnotily jejich protisovětské dovednosti vyšší než válečnou spravedlnost. Mnohé z těchto případů vylezly najevo až desetiletí později, když se lovci nacistů jako Simon Wiesenthal usilovně snažili vypátrat běžence. Ekonomická obnova Československa po válce čelila obrovským výzvám. Průmyslová infrastruktura, ačkoliv z velké části nedotčena ve srovnání s Německem nebo Polskem, vyžadovala přestavbu. Pracovní síla byla vyčerpaná a traumatizovaná. Konopce sudetského majetku po vysídlení německé populace vyžadovala redistribuci milionů aktiv. Marshall plán nabídl ekonomickou pomoc, ale komunistický převrat v roce 1948 přesunul Československo do sovětské sféry vlivu, přestavující ekonomiku podél marxisticko-leninských linií. Paradoxně okupace posílila některé aspekty české identity při oslabování dalších. Sdílená zkušenost odporu proti německé okupaci poskytla narativ národní jednoty. Ale okupace také odhalila dělení mezi těmi, kdo odporovali, a těmi, kdo kolaborovali, mezi těmi, kdo trpěli většinu, a těmi, kdo trpěli menšinu, kdo se vyhnuli nejhorším krutostem, mezi těmi, kdo ztratili vše, a těmi, kdo získali z německých konfiscí. Židovští Češi, kteří přežili holokaust, se vrátili do domovů, kde našli sousedy žijící ve svých domech, používající jejich nábytek, nosící jejich oblečení. Němečtí Češi, kteří nebyli považováni za nacistické kolaboratory, ale byli vysídleni každopádně kvůli jejich etnicitě, cítili hlubokou nespravedlnost. Komunističtí odpůrci, kteří bojovali proti nacismu, brzy se octli bojující proti stalinismu pod novým režimem. Tyto složitosti defajovaly jednoduchou narrativu o hrdiném odporu a zločinné okupaci. Role Sovětského svazu v osvobození českých zemí se stala politizována během studené války. Komunistická propaganda zdůrazňovala, že to byla Rudá armáda, která osvobodila Prahu, zatímco minimalizovala American roli. Realita byla složitější. Americké síly liberovaly západní Čechy, včetně Plzeň, v květnu 1945. Sovětské síly liberovaly Prahu a východní Čechy. Oba hrály významné role, ale politická narratíva obou stran přetvořila osvobození na příběh studenou válečných rivalit. Technologické dědictví českého průmyslu pod nacistickou okupací mělo trvalé dopady. Škoda, která produkovala 100 000 zbraní pro říši, musela transformovat zpět na civilní produkci. Dovednosti a znalosti získané během války byly přeneseny do mírových aplikací. České inženýrství, české precizní výroba, české industriální kapacity, všechny byly utvářeny válečnou zkušeností. Paradoxně nucená industrializace pod nacistickou okupací vytvořila technickou základnu, která podporovala českou ekonomiku desetiletí po válce. Vzdělavatelský dopad byl značný také. Generace českých dětí, jejichž školení bylo přerušeno nebo deformováno okupací, vstoupila do dospělosti s mezerami v jejich vzdělání. Univerzitní studenti, jejichž instituce byly zavřeny v roce 1939, ztratili roky akademického pokroku. Profesoři a intelektuálové, kteří byli posláni do koncentračních táborů, představovali ztrátu, která nemohla být snadno nahrazena. Intelektuální kapitál národ, jeho učitelé, spisovatelé, vědci, umělci byl cílen k vyhlazení nebo germanizaci, narušující kulturní kontinuitu, která vyžadovala desetiletí k obnovení. Demografické změny byly také značné. Kromě přímých ztrát způsobily válkou, byla porodnost během okupace potlačena. Páry odkládali mít děti v nejistých podmínkách. Mladí muži poslaní na nucenou práci nemohli založit rodiny. Židovská komunita, která čítal asi 120 000 v českých zemích před válkou, byla téměř zcela vyhlazena, s jen asi 30 000 přežívajícími. Německá komunita, 3milionová před válkou, byla redukována na 100 000 po vysídlení. Tyto demografické trendy transformovaly etnickou a kulturní krajinu českých zemí trvale.
architektonický krajina nese jizvy okupace také. Lidice bylo zničeno a nikdy přesně obnoveno. Nová vesnice byla postavena poblíž, ale původní místo zůstává prázdným jako památník. Terezín zůstává v podstatě nezměněné, zachované jako památník. Synagogy v celé České republice stojí prázdné. Jejich kongregace vyhubené holokaustem. Německé měšťany a architektura v sudetských regionech, opuštěné po vysídlení, padaly do chátrání, než byly restaurovány nebo nahrazeny. Literární a umělecká odpověď na okupaci produkovala některé z nejdůležitějších děl české kultury. Jaroslav Hašek Dobrý voják Švejk, i když napsaný po první světové válce, získal nové rezonance jako satira byrokracie a absurdnosti okupace. Poválečné autory jako Bohumil Hrabal, Milan Kundera a Václav Havel všichni psali díla, která zkoumala okupaci, spolupráci, odpor a morální ambiguity přežití pod totalitarismem. Tito spisovatelé, ačkoliv psali desetiletí po válce, vycházeli z válečné zkušenosti, aby prozkoumali broader otázky o svobodě, identitě a lidské natuře. Filmové stvárnění okupace, obzvláště ty produkované během komunistické éry, často odrážely politické priority režimu. Odpor byl heroicky znázorněn. Komunističtí fighters byli v popředí. Západní příspěvky byly minimalizovány. Morální složitosti byly zjednodušeny na jasné příběhy o dobrých a zlých. Po pádu komunismu nuancovanější stvárnění se objevily, zkoumající kolaboraci, civilní zkušenost a ambiguity, které oficiální narrativa potlačila. Srovnání německých politiků v protektorátu s politiky jinde v okupované Evropě odhaluje degree variation v rámci nacistické strategie. V Polsku Němci prováděli přímo vyhlazený program proti elitám a židovské populaci od začátku. V Sovětském svazu byla politika až více brutální, s plány pro masové hlady a vyhlazení. V západní Evropě, jako Francie a Norsko, okupace byly relativně mírnější, ačkoliv stále represivní a krutí. Protektorát spadal někam mezi, brutální ve srovnání s Západem, ale ne jako genocidní jako Východ. Tato variace nebyla náhodná. Reflektovala nacistickou rasovou hierarchii. Francouzi a Norsko považovali za germanické národy, dostávali relativně lepší zacházení. Slované a zvláště Jews byli považováni za Untermenše, podléhající vyhlazení. Češi, považovaní jako částečně germanisovatelní Slované, obdrželi ambivalentní zacházení, které reflektovalo jejich mezilehlou pozici v nacistické rasové mytologii. Důsledky tohoto zacházení přetrvávají v současné české společnosti. Vztahy mezi Českou republikou a Německem zůstávají komplikované historickou pamětí, i když byly normalizovány diplomaticky. Otázka sudetských Němců, jejich vysídlení, jejich ztracený majetek, jejich historické nároky zůstává citlivé téma. Periodik pokusy vyrovnat se zdy s minulostí, prostřednictvím kompenzace, památníků nebo historického uznání, vyvolávají silné emoce na obou stranách. Evropská integrace, zvláště české vstoupení do Evropské unie v roce 2004, poskytla rámec pro překonání historických divizí. Němečtí a čeští politici spolupracují v Evropském parlamentu. Německé investice do České republiky jsou značné. Mladé generace na obou stranách mají menší přímou spojitost s válkou a jsou více zaměřeny na budoucnost než minulost. Přesto historie zůstává přítomná, tvarující národní identity a ovlivňující politické debaty. Vzdělavatelské programy v současné České republice vyučují o okupaci jako ústřední event v národních dějinách. Studenti navštěvují památníky jako Terezín a Lidice. Přeživší poskytují svědectví, i když jejich počet snižuje s časem. Historické výzkumy pokračují odhalovat nové detaily a perspektivy. Cíl je zajistit, že budoucí generace chápou, co se stalo a proč to záleží. Technický preciznost nacistických programů kontrastuje s jejich morální nesprávností způsobem, který zůstává rušivý. Vytvořili systémy klasifikace, měření a administrace, které byly sofistikované a efektivní.
Použili je k perpetrování zločinů proti lidskosti. Tato paradox, spojení moderní byrokracie s primitivním barbarismem, charakterizuje nacistický režim a tvaruje, jak chápeme totalitarismus. České zkušenosti nacistické okupace není jedinečná v jejich znecitlivění, ale je v její specificity. Každá okupovaná země měla svou vlastní zkušenost, tvarovanou geografií, demografií, ekonomikou a nacistickou ideologií. Pro Čechy zkušenost byla definována ambivalencí. Nebyli považováni dost hodnotní k zachránění, ale ne dost bezcenní k vyhlazení. Byli dostatečně důležití ekonomicky k zachování, ale ne dostatečně důležití lidsky k respektu. Toto mezilehlost tvarovala každý aspekt jejich zkušenosti a památky. Finální statistiky paint picture both utrpení a přežití. 340 000 mrtvých z 7,3 milionu populace představuje ohromnou ztrátu, ale ne vyhlazení. 750 000 nucených dělníků představuje masovou exploataci, ale ne totální destruction. Zničení lidic a ležáků demonstrují nacistickou brutalitu, ale také její limity. Většina českých vesnic nebyly zničeny. Unesené děti představují individuální tragédii, ale většina českých dětí nebylo uneseno. Tyto statistiky nereflektují individuální zkušenosti. Dítě oddělené od rodičů, intelektuál popravený bez procesu, dělník pracující až do vyčerpání, rodina hladovějící pod racion, fighter odporu umírající v gestapo cela. Každá z těchto zkušeností byla jedinečná. Každá reprezentovala osobní tragédii, která nemůže být adekvátně zachycena v číslech. Podobně statistiky nezachycují moment odporu a solidarity, které definovaly českou zkušenost. Rodina, která skrývala žid navzdory riziku smrti. Dělník, který sabotoval produkci. Úředník, který varoval cíle gestapo. Rodič, který učil své děti česká historie a tradice tajně, navzdory německému zákazu. Tyto akty, malé individually, collectively constituted odpor, který zachoval českou identitu přes okupaci. Konečný paradox českých zkušeností je, že okupace simultánně oslabila a posílila českou národní identitu. Oslabila ji fyzickým destrukcí, traumou, nucenými kompromisy. Posílila ji sdílenou zkušeností, kolektivním odporem, demonstrací resilience. Poválečné Československo bylo formováno těmito kontradiktorními silami. Trauma a odhodlání, ztráta a přežití, památka a zapomenutí. Nacistické vnímání Čechů jako neúplných árijců, jako exploitovatelných zdrojů, jako lidí, kteří mohli být selektivně preserved nebo systematicky odstraněny, reflektovalo fundamentální inkoherenci jejich ideologie. Nemohli reconcile jejich rasovou teorii s jejich ekonomickými potřebami. Nemohli rozhodnout, zda Češi byli nepřátelé k zničení nebo subjects k germanizaci. Tato ambivalence není excuse pro jejich crimes, ale explanation pro patterns these crimes took. Pro Čechy žijící pod okupací byla tato ambivalence realitou, se kterou navigovali denně. Němci, kteří jim dávali zaměstnání, také unesli jejich děti. Němci, kteří zvýšili průmyslovou produkci, také vypálili lidice. Němci, kteří mluvili o germanizaci, také plánovali mass deportace. Žít s touto ambivalentou vyžadoval psychological flexibility, morální kompromisy a constant calculation risk a přežití. Konečný accounting je jasný v jednom respekt. Nacistická okupace českých zemí byla zločin. Byl to zločin justified pseudovědeckým rasismem, executed s byrokratickou precizností a motivated ekonomickou exploatací a ideologickou ambicí. Že nebyl jako genocidní jako occupations někde jinde, nezmenšuje its criminality. Že někteří Češi kolaborovali, nezmenšuje jejich collective suffering. Že někteří Němci jedli slušně, nezmenšuje jejich collective responsibility pro režim, které they served. Historie, jak Němci vnímali Čechy během doby dobových, je historie inhumanity masked jako policy, brutality justified jako necessity a zločinů perpetrovaných v name ideologie. Je to také historie české resilience, odporu a přežití face overwhelming power. Tyto dva narratives, nacistická ambivalence a česká resilience, are inextricably linked,
each shaping other v ways, které continue echo today. Konečný lekce je možná, že rasová ideologie, ať už sophisticated, zdá se její klasifikační systémy a vědecké pretence, fundamentálně inhumánní. Reduce s lidské bytosti k číslům, měření a kategoriím. Denies jejich individualitu, jejich humanity, jejich právo existovat samostatně. For Češi během dobových toto reduction k rasovým kategoriím meant difference mezi život a death, freedom a slavery, identity a assimilation. Památka této zkušenosti zůstává kruciál nejen pro Čechy, ale pro všechny, kteří seek understand how civilizované society může descend do barbarismu. České zkušenosti demonstrates, že takový descent není inevitable, že odpor je možný, že humanity může persist i v darkest circumstances, but také demonstrates terrible cost such persistence requires a dlouhodobé consequences, která traumatická zkušenost inflicts. Jak surviving generation who lived přes okupaci passes away, responsibility preserve their památka paths k těm, kteří never experienced it directly. This responsibility means více než remembering facts a statistiky. Means understanding human dimension. Fear, courage, compromise, resistance charakterizovalo denní život pod occupation. Means recognizing, že history není just abstract events, ale lived zkušenosti, real lidé, who made impossible choices v impossible circumstances. Purple gasoline změní air war nad Evropou přes chemical superiority. Nacistická rasová ideologie attempted změnit social landscape českých zemí přes pseudoscience a forsa. One succeeded technologicky, ale failed strategicky. Other failed complete jeho aims but left lasting scars. Both demonstrate fundamental truth. Technical capability bez morální gruně leads k outcomes that eventually collapse pod jejich own inhumanity. Pro Čechy 1945 meant liberation, ale také retconning. Liberation přinesl freedom od nacistické okupace, ale ne freedom od history. Reckoning meant confronting collaborators, mourning dead, recovering lost děti, rebuilding shattered země. Meant deciding, jak remember, jak judge, jak move forward while carrying weight minulosti. Tyto challenges nebyly unique k Čechům. Every country okupované během doby Dudurock faced similar questions. Ale Czech answers byly šepované their specific zkušenosti. Ambivalence německého treatment, economic exploitation, combines relative preservation, resistance balanced as survival, liberation následováno novou formou domination pod komunism. Understanding, jak Němci viewed Čechy během dovetůfů, requires understanding broader context, nacistická rasová ideologie, economic imperatives, jejich válečné ekonomii, strategic considerations, jejich occupation policies, requires recognizing, že jejich views nebyly monolitické, variedly between Hitler's inner circle planning mass deportations a local administrators seeking maintain productive workforce, between SS racial fanatics implementing Germanization programy a Wehrmacht officers focused primárně military considerations, but nakonec všechny tyto variations operated framework fundamentální inhumanity. Whether Češi byli categorized jako suitable Germanization nebo scheduled deportation, whether they received slightly better rations than Poles nebo slightly worse than Germans, whether they were allowed limited cultural expression nebo none. Všechny tyto were decisions made bez regard pro jejich humanity, jejich práva nebo jejich wishes jako national group. Czech response k této inhumanity varied také. Od active resistance k passive survival k limited collaboration. Judging tyto responses z comfortable distance peace a prosperity je both easy a meaningless. Relevant question není proč more people didn't resist, ale jak many did resist dané overwhelming odds. Není proč někteří kolaborovali, ale proč collaboration wasn't more widespread given incentives a punishment system established. Finální paragraf této historie belongs ne k statistikám, policies nebo leaders, ale k individual Češi, kteří lived přes tyto events.
K dítě kidnapped pro Germanization, kdo never našel jejich original family. K resistance fighter executed Gestapo den před liberation. K forced laborer, který survived return home. K rodina, která skrýval Jews a lost everything, když byli discovered. K professor executed protect Czech culture. K child taught read Czech secretly během occupation. Their voices, jejich zkušenosti, jejich památka. These are ultimately co-matters, co-mass preserved, co-teaches us most profound lacks of humanity a inhumanity, resistance a survival, trauma a resilience. Protože nakonec, history isn't about grand strategies a ideologies. It's about real lidé, making real choices, real consequences. And Czech zkušenosti během WTIII, shapované German ambivalent view them as both valuable resources a racial inferiors, demonstrates v most personal terms co-happens, když ideology trumps humanity, když technical capability serves morally bankrupt ends, když nations reduce other nations ka categories a classifications rather než recognizing jejich fundamental humanity. This is lekce Češi learned at terrible cost. It's lekce svět must never forget. Každodenní realita života v protektorátu byla definována systéma kontrol, omezení a neustálého dohledu. Němečtí úředníci zřídili složitý byrokratický aparát, designovaný k monitorování každého aspektu českého života. Registrace obyvatelstva byla povinná. Identity dokumenty musely být noseny always. Cestování mezi městy vyžadoval permits. Změna zaměstnání vyžadoval approval. Even změna bydliště vyžadoval notification německých úřadů. Tento systém kontroly vytvořil atmosphere constant surveillance, vytvářející každého Čecha potentially suspect. Okupační jednotky Gestapo operovaly z budovy na Petšek Palace Praha, kde basement rooms byly transformované interrogation a torture centers. Odhaduje se, že mezi 1939 a 1945 asi 30 000 až 40 000 lidí prošlo přes tyto místnosti. Někteří byli political prisoners, members resistance groups, suspected saboteurs, lidé accused harboring Jews. Others byli arrested essentially randomly, caught v sweep streets, denounced neighbors nebo simply wrong místo, wrong čas. Interrogation metody byly brutální. Beatings, electrical shock, waterboarding, psychological torture. Všechny byly standardní procedures. Evidence z post-war trials odhaluje systematic nature této repression. Gestapo maintained detailed karty system tracking suspects. Every interrogation byl documented. Every denunciation byl investigated. Every suspected resistance connection byl pursued. This documentation, intended help Germans identify a suppress odpor, later became critical evidence prosecuting war criminals. Files konfiskované Červená armáda a američtí liberators provided detailed picture, kdo byl responsible co-crimes. Economic statistics reveal extent exploitation these clearly. Czech coal production vzrostl z 16 milionů tun 1938 na 23 milionů tun 1943. Steel production increased z 2,2 milionu tun na 3,1 milionu tun same period. Armament production expanded enormously. Škoda alone produced přes 11 000 děl během války, along tanks, aircraft parts a ammunition. ČKD, another major Czech industrial concern, produced hundreds tanks a thousands engines. Tato produkce represented significant portion German válečného úsilí. Estimates suggest až 25% certain typy weapons používané Wehrmacht originated Czech factories. Workers v těchto factories faced harsh conditions. Standard workweek expanded z 48 hodin před válkou na 60 hodin během peak production. Overtime byl frequently mandatory. Safety standards byly relaxed meat production quotas. Accidents increased accordingly. Industrial injury rates v Czech factories během war byly asi 40% vyšší než pre-war levels. Medical treatment injured workers byl often inadequate. Workers unable meet production quotas vzhledem injuries faced dismissal nebo worse.
assignment forced labor camps. Wage structure byla deliberately discriminatory. German workers with Czech factories received average 80 říšských marks týdně. Czech workers doing identickou práci received equivalent asi 45 říšských marks. This differential wasn't based productivity. Czech workers, byly often vice-skilled a experienced než German counterparts, hastily sent fill supervisory positions, was purely racial. Nazis believed Germans deserved higher pay merely virtue-judgic Germanness, regardless actual contribution. Food rationing systems similarly reflected racial hierarchies. Germans v Protectorate received raci klasifikované as Holzas quote 15th, approximately 2,400 calories, denně 1942. Czechs received asi 1,800 calories. Jews před jejich deportation received subsistence rations asi 1,200 kalorií. These differentials calculated ensure German population remained zdrava a productive, while Czechs subsisted with level adequate work but need prosperity. For Jews, rations were deliberately insufficient sustain health, part broader program degradation preceding genocide. Black market operations flourished via this environment, significant risks. Penalties black market activities severe, confiscation property, imprisonment, even execution serious cases. Nonetheless, desperation drove thousands Czechs participate underground economy. Farmers sold produce illegally. Factory workers stole sold materials. Ordinary citizens traded valuables food. Gestapo maintained network informers monitorovat these activities, leading random arrests, exemplary punishments designed deter others. Currency manipulation byl another exploitation tool. Official směnný kurz 10 korun, 1 Reichsmark vastly overvalued German currency. Real purchasing power suggested rate bližší 5 nebo 6 korun, 1 mark. This artificial rate enabled Germans acquire Czech assets bargain prices. German company kupovali Czech businesses, zlomek their worth. German citizens purchased Czech real estate, art, valuables prices, their German hodnota. After war, estimating total wealth, transferred Czech Germans. This mechanism suggested billions korun. Permanent transfer, national wealth, accomplished through bureaucratic fiat rather than legitimate economic exchange. Cultural suppression extended beyond education, Jeden previously discussed. Czech theaters byly permitted operate but only performing approved repertoires. Czech films must získat German approval before production. Czech musicians byly restricted performing certain compositions. Czech authors faced censorship. Books considered příliš nationalistic, too political, too Jewish were banned. Libraries were purged, bookstores were monitored, private possession zakázaných materials could lead arrest. Despite restrictions, Czech cultural life demonstrated remarkable resilience. Underground literary journals circulated despite risks. Musicians performed forbidden works, pushed private concerts. Actors developed subtle ways komunikovat resistance through approved plays. Particular emphasis, gestures, intonations, které audience understood jako coded messages. Theater productions. Czech historical plays became acts defiance. Audiences understanding historical struggles against oppression jako commentaries contemporary situation. Church played complex role during occupation. Catholic Church, dominant religious institution. Czech lands officially cooperated German authorities a by zachránit churches a protože institutional survival. Individual priests, however, often assisted resistance, harbored refugees, provided underground communication networks. Protestant churches, smaller numbers, similarly split between institutional cooperation and individual resistance. Jewish synagogues saw congregations destroyed through Holocaust. Jejich buildings, converted other purposes, nebo left decay. Prague synagogues offer stark example. Prague měl dozens active synagogues před war.
By 1945, většina jejich congregations byly murdered. Old New Synagogue, Prague's most famous, survived intact, reportedly protože Němci intended preserve jako museum extinct race. Postwar surveys documented, který synagogues survived strukturálně, buď berevt jejich original purpose a lidé. Resistance organizations evolved sophisticated structures despite brutal German repression. UVOD maintained cells cities across Protectorate. Komunikace between cells používal couriers, usually women considered less suspect than mužů. Dead drops, coded messages, a careful compartmentalization helped protect network, když individual cells byly compromised. Still, Gestapo infiltration caused periodic collapse sections network, resulting mass arrests and executions. One significant resistance operation byl gathering intelligence, German military operations. Czech railroad workers noted troop movements. Factory workers reported production figures. Citizens near military installations observed activity. This intelligence while consolidated and transmitted London through clandestine radios. Information quality varied, but collectively provided allies valuable insights, German war effort, and helped target bombing raids. Sabotage occurred, but carefully. Too obvious action invited massive reprisals affecting entire communities. More common were subtler forms. Slight modifications, machinery leading premature failures, minimal defects, ammunition reducing reliability, deliberate inefficiencies, slowing production. These actions difficult to detect, but collectively degraded German war effort measurably. Post-war analysis suggested Czech sabotage may reduce armament production efficiency 10 to 15%, significant když multiplied across all Czech industrial production. Relationship between London-based exile government and domestic resistance complicated by communication difficulties and differing perspectives. Exile government, led President Edvard Beneš, focused diplomatic efforts získat allied support and recognition. Domestic resistance faced immediate practical decisions, survival or resistance. Sometimes these priorities conflicted. Heydrich assassination exemplified tento konflikt. Operaci nařízeno London, despite domestic resistance leaders warning massive reprisals které indeed occurred. Post-assassination, Czech resistance debate whether operates worth terrible cost continues today. From perspective vždy exiles, assassination demonstrated Czech commitment fight. Nazis contributed eventual Allied recognition exile government. From perspective, though suffered represalia, operas achieved limited military value, tremendous human cost. Historical consensus recognizes both perspectives valid. Strategic propaganda victory came at terrible price, paid ordinary Czechs ne, directly involved planning execution. German administrative structure Protectorate reflected complicated Dědic occupation goals. Formerly Protektorát retained limited autonomy. President, government, administrativní aparát. In reality, real power held Reich Protector a jejich apparatus. This dual structure allowed Germans claim respecting Czech autonomy while exercising complete control. Czech officials became instruments German policy, enforcing German directives proti their vlastní people. Those refused were removed, arrested, executed. Those cooperated earned survival, but také moral-stained collaboration. Hacha's position, particularly tragic, exemplified této dilemy. Jmenovaný president, after German ultimatum, forced predecessor resign, inherited impossible situation. Attempt resist German demands meant certain removal, probably execution. Compliance meant implementing policies harmful Czechs. Hacha chose compliance, arguing that cooperation mitigated worst German excesses. Post-war, Bile vilified collaboration, despite některé argue jeho actions helped prevent even harsher occupation. He died before standing trial, leaving questions jeho responsibility, choices forever debated.
Similar dilemmas faced Tisíc Czech officials at all levels, policisté who enforced German regulations, factory managers who implemented German production quotas, teachers who taught German-approved curricula, mayors who distributed forced labor quotas. Each faced choices between resistance, compliance, and collaboration. Each made decisions based their particular circumstances, values, and assessments consequences. Post-war reckoning as these choices proved contentious. Jako simplistic categories collaborator versus resistant failed capture, complex reality lived experience, economic transformation protectorate extended agricultural sector. German authorities requisitioned Czech agricultural production systematically. Farmers required deliver fixed quantities production German authorities at prices below market levels. Failure meet quotas faced penalties including confiscation farms. Rich agricultural regions as Hana, South Moravia, saw majority Czech production diverted German consumption, while Czech urban populations faced shortages. This agricultural exploitation combined industrial exploitation meant living standards. Czech civilians declined steadily throughout war, despite initial paradoxical improvements některé sectors. Early war, když German economy rationed Czech factories' producing capacity, some Czechs experienced higher consumption. As war intensified, German demands grew, advantages disappeared. By 1944-45, most Czechs faced genuine hardship. Insufficient food, inadequate heating, scarce clothing, minimal medical supplies. Medical system under occupation struggled mounting demands, declining resources. Czech hospitals treated both Czech patients and German personnel. German wounded received priority. Czech civilians often faced delays treatment. Yellow supplies increasingly scarce, jako Germany prioritized military needs. Mortality rates increased, particularly děti and elderly. Diseases associated malnutrition, vitamin deficiencies became these common. Mental health conditions, stress, trauma, a depression went largely untreated, jako psychiatric resources overwhelmed. Trauma occupation, extended psychological realm, způsobí only decades later, began fully understood. Living under constant threat arrest created pervasive anxiety. Witnessing violence against neighbors, colleagues, family members caused lasting trauma. Children growing to Čechom occupation internalized fear, insecurity, mistrust, shaped Czech development profound ways. Post-war psychological studies documented high rates depression, anxiety disorders, PTSD among occupation survivors, particularly those experienced torture, concentration camps, forced labor. Children's experiences particularly significant long-time consequences. Children separated rodičů germanizace, pogromy experienced identity confusion, attachment disorders, lifelong questions identity. Children witnessed violence-developed trauma, extending decades. Children whose education disrupted faced lifetime educational disadvantages. Children lost, rodiče lived forever as that loss. Collective childhood experience occupation generation, Czechs third 1930s to 40s, shaped životní trajectories, values, worldviews, lasting způsoby. Gender dimensions, occupatio deserve examination. Czech women faced particular vulnerabilities. Sexual exploitation, German occupiers, pressures collaborate via relationships, German officers, burdens maintaining families, když husbands imprisoned forced labor. Simultaneously, women played crucial roles, resistance, couriers barely frequently women, safe house operators were often women, women preserved cultural traditions within families. Post-war recognition, women's contribution, resistance emerged slowly, jako male-dominated narrative resistance, initially marginalized women's roles. Young people faced unique challenges. Students saw their educational futures disrupted. Young workers faced forced labor.
Young couples postponed marriages. Děti given uncertain futures. Youth resistance groups emerged some cities, risking života carry out minor acts, sabotage, propagandistic actions, post-war accounts. Young resistors reveal mixture idealism, recklessness, courage characterizing generations grew during occupation. Elderly population face particular hardships. Physically unable to work hard labor, often deemed useless German production-focused regime. Pensions inadequate to meet inflation. Medical support, elderly deprioritized. Many elderly Czechs suffered malnutrition, isolation neglect during occupation years, Čechích vulnerability, exemplifying broader dehumanizing německých politics. Regional variations occupation experience significant. Industrial centers like Ostrava, Plzeň, Brno faced intense Germanizing pressure given economic importance. Rural areas sometimes experienced lighter kontrolu, though still subject requisitions forced labor. Border regions near Sudety saw massive German settlement, displacing Czech obyvatelé pressure even před formal deportation programs. Prague jako capital received concentrated German administrative presence surveillance, but také opportunities resistance organizing. Sudeten Germans role complex occupation. Sudeten Germans, predominantly ethnic Germans living border regions Czechoslovakia, generally supported Nazi occupation enthusiastically. Many enlisted Wehrmacht Nebo SS. Some participated directly repression Czech population. However, minority Sudeten Germans opposed Nazis, including Social Democrats, Communists, who faced persecution alongside Czechs. Post-war vysídlení punished collective Sudeten German populace, causing controversies lasting today, jako innocent Sudeten Germans suffered alongside guilty. Jewish community occupation represents darkest dimension. Approximately 80,000 Jews deportovaní Čechy Moravy concentration and extermination camps, majority murdered. Holocaust, Czech lands methodical. Registration, ghettoization, Terezín, deportation. Auschwitz, other camps, murder. Czech Gentile population response varied. Some Czechs risked their lives to hide Jews. Others cooperated with German authorities by identifying Jewish neighbors. Many watched silently, jako Čechích Jewish neighbors disappeared. Post-war reckoning as Czech collaboration. Holocaust remains sensitive topic. Righteous among nations, designation. Yad Vashem. Israel honors non-Jews, risked života save Jews. 100 Czechs received this designation, rescuing Jewish neighbors, friends, occupation. Their stories demonstrate what possible even under brutal occupation. Though numbers, Czech rescuers, small, relative Jewish population, a magnitude Holocaust. Factors inhibiting rescue included harsh German penalties, hiding Jews carried death sentence, effective German surveillance, a reality some level Czech anti-Semitism. Communist resistance deserves examination separate category. Czechoslovak Communist Party illegal pre-war, but organized underground resistance immediately after occupation. Initially, per Stalin's pact, Hitler, Czech communists opposed Western allies much jako Germans. After June 1941, German invasion, Soviet Union, communists became active resistors, organizing strikes, sabotage, armed actions. Gestapo particularly targeted communists, arresting, executing tisíce. Post-war, Communist Party used its resistance credentials, legitimize, seizing power 1948. Though historical record shows, resistance wasn't exclusively communist. Religious persecution extended beyond Jews. Jehovah's Witnesses faced brutal repression, refusing military service and recognizing Hitler. Czech Jehovah's Witnesses, vilely arrested, sent concentration camps, high mortality rates. Roma population Czech lands, though smaller than some other regions, faced discrimination persecution, eventually deportation, extermination camps. Czech Roma Holocaust
Less documented than Jewish Holocaust, but equally tragic those affected. Art looting systematic. German authorities confiscovaly art collections Jewish families, Czech museums, private collectors. Valuable paintings, sculptures, manuscripts šířeno Germany, often ending collections Nazi leaders. Post-war restitution efforts partially successful recovering některá works, but mnoho remain lost nebo disputed possession. This cultural theft represented beyond economic value, removal národních cultural patrimony. Architecture occupation left marks still visible today. German authorities přejmenovali street cities German names. Sočeček national heroes někdy removed. German language signs erected. Swastikas displayed public buildings. Post-liberation, většina těchto changes reversed swiftly, but some architectural scars remain. Buildings damaged reprisals never fully restored. Jewish quarters depopulated never repopulated. German fortifications, structures built still occasionally discovered. Transportation infrastructure exploited military purposes. Czech railways, crucial moving German troops materially Eastern Front. Railway workers therefore strategic position sabotage, though risks extreme. Documented cases, derailments, delayed shipments, possibly linked Czech railway resistance, though attributing specific incidents. Definite sabotage, difficult given wartime conditions. General infrastructure strain. Communication systems similarly controlled. Telephone lines monitored. Mail censored. Radio ownership regulated. Czechs forbidden listen foreign broadcasts. Violations severely punished. Despite prohibitions, thousands Czechs secretly listened BBC Czech service, spreading news Allied progress underground. Getting caught listening illegal broadcasts meant imprisonment concentration camp, yet this passive resistance, widespread demonstrating Czechs' hunger information beyond German propaganda. Scientific academic community devastated. November 1939. Following student demonstrations, Nazis closed all Czech universities. Leading professors executed arrested. Scientific institutions stripped equipment personnel. Research valuable Germans continued German supervision, while Czech researchers reduced assistance dějích vlastní institutions. Brain drain. Czech science took decades to overcome post-war. Mining industry, critical coal iron ore, saw intensive exploitation. Miners faced dangerous conditions. Longer hours meet German quotas. Mine safety deteriorated. Accidents, fatalities increased. Miners' strategic importance meant some received slightly better rations, but lives remained brutal. Coal miners, particularly targeted forced labor recruitment. Jako their skills valuable throughout Reich. Textile industry, another exploitation sector. Czech textile mills produced uniforms, German military, replacing some domestic German production. Workers' textile factories, majority ženy, faced long hours, poor conditions. Textile products varied military uniforms, civilian clothing, both primarily exported Germany rather than consumed locally, contributing Czech civilian shortages. Chemical pharmaceutical industries exploited. Czech chemical plants produced explosives, synthetic materials, pharmaceuticals, German war effort. IG Farben, massive German chemical conglomerate, acquired interests, Czech chemical plants, transferring technology proprietary processes Germany while maintaining Czech production. Pharmaceutical companies faced demands, increased production, German military medical needs. Food processing industry, systematically oriented German consumption. Czech breweries, famous centuries, continued produce beer, but majority output exported Germany. Meat processing facilities prioritized German consumers. Sugar refineries, similar, exploited. Even products remained Czech market, often inferior quality, jako better ingredients, reserved German use. Glass crystal industries, traditional Czech specialties,
faced dual demands. Artistic pieces confiscated veggies sold German consumers, while industrial glass diverted war purposes. Czech glass workers' traditional skills meant some maintained employment, but prestige, historical Czech glass industry, degraded reduced serving occupiers' needs. Banking finance sectors came under German control. Deutsche Bank Dresdner Bank acquired major stakes, Czech banks. Financial transactions monitored German authorities. Jewish assets confiscated systematically. Czech currency policy dictated Berlin. This financial control ensured economic levers power firmly German hands, preventing Czech economic independence resistance. Insurance industry transformed. German insurance companies expanded Czech market. Czech insurance companies required CD reinsurance, German firms. Policies adjusted, favor German interests. Insurance proceeds, Jews confiscated. Financial sector transformation exemplified thoroughness, German economic conquest. Publishing industry faced severe censorship control. Czech publishers required submit manuscripts, German censors prior publication. Books considered politically unacceptable banned. Publishing houses ownership transferred. German firms forced collaborate. Despite controls, underground publishing continued. Producing illegal newspapers, pamphlets, circulated secretly risk. Film industry censored, controlled. Czech films required German approval storylines, scripts, casts. Movies considered inappropriate Czech audiences banned. German films dubbed Czech shown theaters propaganda cultural influence. Despite restrictions, subtle Czech resistance appeared films, particular phrasings, visual symbols, historical references. Audiences decoded meaning missed German censors. Music industry similarly regulated. Czech composers restricted subjects, styles. Performances monitored. However, classical music concerts became venues, quiet defiance. Performing Czech national composers, like Smetana Dvořák, assertion, Czech cultural identity. Audiences understood subtext these performances, even když explicitly political statements avoided. Sports athletics restricted. Czech sports clubs monitored potential meeting sites resistance. International competitions, Czech teams forbidden. German sports clubs established promoted. Despite restrictions, sports remained important cultural outlet Czechs, maintaining normalcy community podczas occupation. Tourism travel severely restricted. Czechs forbidden travel outside Protectorate without special permits. Germans freely toured Czech cultural heritage sites, treating occupied territory their own property. This asymmetry travel regulations reinforced occupied status Czech population. Photography tightly controlled. Photographing military installations, industrial sites, even some public buildings forbidden. Cameras confiscated suspected resistance members. Despite restrictions, some photographers documented occupation clandestinely, creating photographic records later became historických value. Postal system monitored, censored. Correspondence opened, read German censors. Suspicious letters confiscated, writers potentially arrested. Despite surveillance, resistance used postal system coded communications, though risks considerable. Telephone systema pervasively monitored. Important conversations tapped, recorded. Public telephones pozemné surveilled. Czechs learned communicate carefully, assuming calls monitored. This surveillance created atmosphere distrust, stifled communication. Housing policies discriminatory. Germans allocated better housing. Czech residents forcibly relocated poorer accommodations. Jewish apartments confiscated, redistributed. Housing shortages resulted multiple families crowding single apartments. German residents otrzymávali prioritas quality housing, reinforcing occupation hierarchies daily basis. Public health initiatives contradictory. Germans maintained some public health programs, prevent epidemics could affect German population.
but Czech health prioritized lower than German. Vaccination programs continued selective basis. Sanitation maintained minimální levels urban areas prevent disease outbreaks. Environmental consequences. Occupation included increased pollution, industrial expansion, deforestation, timber extraction, landscape scarring mining operations. Environmental concerns, non-existent German authorities focused maximum resource extraction regardless długoterminowych consequences. Post-war ecological recovery required years' attention. This comprehensive vytváření Czech-German relations během occupation demonstrates totality German control exploitation every sphere Czech life. Economic, cultural, social, political, all dominated German interests, pursued ruthless efficiency. What emerges? Picture systematic exploitation, tempered only pragmatic recognition. Czech economic value, continued production. Liberation. 1945 brought mixed emotions. Joy, freedom, mingled grief, losses endured. Desire, vengeance, combated necessity, rebuilding. Hope, future, shadowed trauma, past. These contradictory emotions defined immediate post-war period, shaped Czech society decades come. Retribution against collaborators, swift, sometimes harsh. Collaborating officials arrested, tried. Some received death sentences, others imprisoned years. Criteria determining collaboration versus necessary survival, pragmatic compliance varied considerably. Leading perceptions justice unevenly applied. Women accused relationships, German soldiers faced particular harsh treatment, včetně public humiliation, head shaving, violent attacks. Retrospective historical analysis questions whether some retribution exceeded legitimate justice, became revenge. Property confiscation, Germans' significant economic political event. Germans' businesses, homes, properties, confiscated, redistributed. This affected Sudeten Germans mentioned, but also Reich. Germans settled protectorate during occupation. Confiscation intended reverse. German colonization restored Czech ownership, but execution sometimes involved private scores, settling opportunistic seizures, legitimate property rights. Economic recovery challenged multiple factors. Industrial infrastructure, though largely intact, required retooling civilian production. Workforce depleted, death, imprisonment, forced labor. Capital investment severely diminished, years exploitation. Marshall Plan could have helped, but communist takeover, 1948 oriented Czechoslovakia towards Soviet economic model, bringing different challenges, opportunities. Demographic impacts occupation continue felt. Population pyramid Czech Republic still shows deficits cohorts born během war years. Lost Jewish community permanent. Vibrant Jewish cultural presence disappeared forever. Artistic, intellectual, scientific contributions Czech Jews made might have profound but unknowable Jako talent potential extinguished Holocaust. Memory occupation evolved through distinct phases, post-war decades. Immediate post-war saw intense focus, resistance, heroism, downplaying collaboration, ambiguity, survival. Communist era emphasized communist role, resistance marginalized non-communist resistors. Post-1989 era brought renewed historical examination, attempts to understand fuller complexity occupation, včetně uncomfortable questions collaboration, passive acceptance limits, resistance. International context, Czech occupation shaped post-war position. Unlike some nations could claim victim status unambiguously, Czechoslovakia's path complicated. Had been, quote 17, quote Munich, 1938. Had experienced occupation less brutal than Poland, USSR. Had substantial industrial contribution, German war effort. These factors complicated diplomatic position, post-war negotiations, contributing eventual communist takeover, Western powers less invested Czech independence than might otherwise been.
generational transmission memory occupation shows interesting patterns. First generation, those lived through, carry direct trauma memories, often unwilling discussed extensively, family protection, younger generation. Second generation, children survivors, absorbed parents' trauma indirectly, sometimes manifesting psychological issues, behavioral patterns, traceable parental experiences. Third generation, grandchildren, experience occupation, primarily historical event, though family stories occasionally preserved specific memories. Museums, memorials establish preserve, occupation, memory serve educational functions. These institutions evolved Dziedzich presentations over time, reflecting changing historical understanding, societal attitudes. Early presentations heroic simplified, later presentations more nuanced complex, addressing collaboration, ordinary experiences, breadth victim groups beyond traditional narratives. Academic historiography, occupation extensive, continues grow. Czech historians produce detailed studies, economic exploitation, resistance networks, daily life, collaboration, specific events. International historians contributed comparative analysis, placing Czech experience broader context, European occupation. Primary sources continue discovered archives, každý nova finding, potentially reshaping understanding specific aspects. Literature cinema dealt occupation themes extensively. Early works often propagandistic celebrating resistance. Later works more psychologically complex, exploring moral ambiguities, survival. Films like Transport z ráje, Transport from Paradise, addressed Holocaust. Books like Milan Kundera's explored broader implications, totalitarianism, including both Nazi-communist eras. These cultural productions kept occupation memory alive, každá era, speaking contemporary concerns through historical lens. Educational curricula. Czech schools include substantial coverage occupation. Students taught basic facts, dates, events, major figures, but also encouraged think critically choices people faced. Field trips memorial sites like Terezín Lidis provide experiential learning. Survivor testimonies, though increasingly scarce speakers' age, valued highly giving students direct connection history. Ongoing debates, occupation include questions could have been done differently. Could earlier assassination Hitler's deputies prevented war? Should exile government ordered fewer high-risk operations prevent reprisals? Could more Czechs resisted? Should cooperation German authorities condemned more firmly? These counterfactual questions unanswerable, but reflect continuing struggle. Understand what possible under extreme circumstances. Comparisons other occupied nations reveal similarities, differences. Like French, Czechs had complex mixed resistance collaboration. Like Poles, suffered brutal German exploitation. Unlike Yugoslavs, didn't develop large-scale partisan warfare. Unlike Danes, didn't successfully protect most Jewish population. Each comparison illuminates specific aspects Czech experience, while showing impossibility, simple judgments, moral questions, occupation, German-Czech reconciliation post-war process uneven, West Germany's acknowledgement guilt commitment, facing Nazi past, facilitated some healing. East Germany's denial, continuities Nazi state, complicated reconciliation. Sudeten German expellee, organizations demands, sometimes complicated relations. Treaty 1990s, addressing historical issues, helped normalize relations, though specific issues remain contentious. European integration provided framework, transcending historical grievances. Czech EU membership 2004 symbolized full return European family nations. German-Czech economic partnership substantial. Cultural exchanges common. Younger generations often more interested future than past, though historical education ensures memories don't fade entirely. Holocaust, memory-specific important component,
broader occupation memory, Czech participation, Holocaust complex, German decisions policy, Czech implementation, Czech rescuers, Czech beneficiaries, Jewish property confiscation. Full reckoning, these complexities taken decades still continues. Restitution Jewish property ongoing legal moral challenge. Roma Holocaust often marginalized occupation narratives receives increasing attention. Roma Czech lands faced persecution comparable Jews, though smaller numbers less documented. Post-war, Roma survivors received less recognition compensation than Jewish survivors. Contemporary scholarship working correct these historical inequities recognition. Women's experiences occupation increasingly recognized. Beyond previously mentioned aspects, research documents women's roles, maintaining families, working factories, participating resistance, surviving camps, dealing sexual violence. Gender-sensitive historical analysis reveals dimensions. Occupation previously overlooked male-dominated narratives. LGBTQ+ experiences occupation virtually undocumented but surely existed. Nazi persecution homosexuals well-documented Germany, but Czech context less researched. Given general Nazi intolerance, broader persecution, LGBTQ+ individuals protectorate likely, though specific evidence scarce. Disabled individuals face particular Nazi persecution through euthanasia programs. Czech mentally disabled, physically disabled persons, murdered, sterilized Nazi programs. This aspect occupation receives less attention than deserves, partly because disabled victims left fewer testimonies, partly because societal attitudes, disability complicated recognition, persecution. Political prisoners constituted large category occupation victims. Communists, social democrats, anarchists, nationalists, anyone political views opposed Nazis faced arrest, imprisonment. Concentration camps held tens thousands Czech political prisoners. Many never returned. Their stories, individual resistance courage, deserve recognition alongside better-known resistance narratives. Clergy faced difficult choices. Some collaborated, hoping protect institutional churches. Others resisted paid lives. Many navigated middle ground, publicly complying while privately assisting resistance hiding persecuted. Post-war evaluation clergy requires understanding impossible choices faced, though some clearly acted courageously, others failed moral tests. Children unique victims, couldn't choose circumstances, couldn't understand fully happening, suffered consequences, adults' actions. Orphaned children, traumatized children, kidnapped children, child forced laborers. Each group faced specific challenges, left lasting wounds. Post-war care, these children inadequate by modern standards, adding secondary trauma primary occupation experiences. Moral lessons, occupation remain relevant. Shows ordinary people capable participating evil through small actions. Denunciations, looking away, accepting benefiting others' persecution. Shows ordinary people also capable extraordinary courage. Hiding persecuted, resisting authority, maintaining human dignity, impossible circumstances. Shows societal breakdowns occur, system rewards, cruelty, punishes decency. Shows recovery possible but never complete. Scars endure through generations. Contemporary relevance, occupation history multiple. Warns against demagoguery, nationalism, scapegoating, authoritarianism. Demonstrates importance, institutions protecting rights, checks power, international cooperation. Reminds democracies fragile requiring constant defense. Shows technology, bureaucracy, instruments, oppression, efficiency, modern state apparatus. Illustrates human capacity, both evil resilience. Czech identity post-occupation profoundly shaped experience. National narrative emphasizes victimization, occupation, resistance against oppression,
eventual liberation, subsequent rebuilding. This narrative provides cohesion purpose, though sometimes obscures darker aspects collaboration, benefits some Czechs' occupations, complexities choices faced. Mature historical understanding requires embracing full complexity, honoring those suffered while acknowledging uncomfortable truths. Memory sites like Liddy's Frozen Time, preserved deliberately demonstrate Nazi brutality. These spaces, powerfully emotional, visitors confronted physical emptiness where village stood. Educational value immense, but also raises questions memorial culture. How remember without instrumentalizing suffering? How educate without sensationalizing? How honor dead without creating new divisions? Survivor testimonies invaluable, irreplaceable. Video archives, thousands testimonies preserve posterity. These first-person accounts provide texture, detailed historical documents cannot, conveying emotional reality lived experience. As survivors pass, these recorded testimonies become primary connection, future generations directly understanding. Occupation wasn't abstract history, but involved real people, real suffering, real choices. Intergenerational dialogue. Occupation sometimes difficult. Survivors often struggled, discuss experiences, protective instinct, spare younger generations, pain or inability, articulate trauma. Younger generations sometimes frustrated gaps, knowledge, wanting understand roots, familial intergenerational patterns, behavior, clearly traceable occupation. Facilitated dialogue programs bringing generations together discuss occupation, shown valuable healing, educational outcomes. National Days Remembrance mark key occupation anniversary dates. These commemorations maintain public consciousness. Occupation, though participation ceremonies varies. Younger generations sometimes less engaged, raising questions. How maintain cultural memory? This direct witnesses gone, ceremonial participation declines. Museums continue evolve, presentations new pedagogical approaches, interactive exhibits, multimedia presentations, virtual reality experiences allow visitors experience aspects occupation more immersively. These innovations risk trivializing suffering if poorly executed, but well-designed approaches deepen understanding engagement, especially younger visitors, accustomed digital media. Tourism Memorial Sites presents paradoxes, generates revenue supports site maintenance, but commercializes sites suffering, brings international visitors who might otherwise ignorant history, but requires careful balance, education, sensitivity, mass tourism, Terezín. Other sites managed ensuring visits, educational, contemplative, not merely touristic. Archival preservation, crucial maintaining historical record. Documents deteriorate, photographs fade, films degrade. Digitization projects working, preserve materials, making accessible researchers internationally. Every preserved document potentially contains information, could answer unresolved historical questions, fill gaps knowledge. Ongoing research questions numerous. How many Czech children kidnapped? Germanization programs remains incompletely documented. Extent Czechoslovak material contribution, German war effort still debated. Full accounting. Czech victims, various categories incomplete. Role various actors, churches, businesses, organizations, during occupation requires further investigation. Comparative resistance studies examine why resistance took forms it did Czechoslovakia versus elsewhere. Factors include geography, ethnic composition, German occupation policies, pre-war political culture, external support from allies. Understanding these factors helps explain Czech resistance patterns without implying judgment those face different circumstances elsewhere. Economic history occupation increasingly sophisticated, using detailed analysis, industrial production, labor deployment, resource extraction, financial flows.
This research demonstrates occupation was profitable. Germany, despite costs, controlled administration, making exploitation rational from ruthless economic perspective, even if morally repugnant. Social history, ordinary life occupation reveals how people navigated daily existence. What ate, wore, how housed, entertained, maintained relationships, raised children, cared sick, buried dead, all under occupation conditions. This microhistory complements macrohistory policies events, showing how history lived individual level. Cultural resistance subtle forms examined recent scholarship. Language use, joke-telling, fashion choices, cultural consumption. All potentially acts minor defiance, asserting identity. These quote 20, though individually insignificant, collectively constituted resistance occupiers couldn't fully suppress. Psychological studies, occupation survivors identified patterns, trauma transcend individual cases, suggesting occupation affected mental health population level. PTSD, anxiety depression rates elevated among survivor populations decades after liberation. These findings inform contemporary understanding conflict-affected populations worldwide. Medical histories, occupation document malnutrition diseases, infant mortality, reduced life expectancy among Czech population. These health impacts recovered post-war, but represented significant suffering occupation period, demonstrating physical costs, German policies beyond direct violence. Family histories occupation trace individual lineages affected. Genealogical research reveals family members lost, displaced, separated, some families reunited after war, others permanently fractured. These personal histories give individual faces statistical casualties, making history tangible personal descendants. Artistic responses occupation continue produced contemporary artists. Descendant survivors create works processing intergenerational trauma, exploring family histories, grappling moral questions occupation raises. Contemporary art adds new layers: interpretation, occupation memory, connecting historical events present concerns. Educational innovations include virtual exchanges, Czech schools, schools former enemy nations, particularly Germany. These programs allow students discuss occupation history directly, breaking stereotypes, building understanding, modeling how historical conflicts can transcend it through dialogue education. Disinformation occupation history concerning recent development, Holocaust denial, minimization occupation brutality, false equivalencies between Nazi-communist crimes, appears online discourse. Combating disinformation requires robust education, accessible, accurate information, critical media literacy. Historians, educators increasingly engaged, countering false narratives. Ethical questions using occupation history, contemporary politics debated. Some argue historical parallels illuminate current dangers, authoritarianism. Others warn against trivializing Holocaust, making inappropriate comparisons. Responsible historical analogy requires careful attention, similarities, differences, respecting unique suffering victims. Preservation, tangible heritage, includes buildings, artifacts, landscapes associated occupation. Some sites, physical deterioration, others threaten development. Heritage preservation balances maintaining historical sites, allowing communities develop modern needs. Decisions: what preserve, reflect values, priorities each generation. International cooperation preserving occupation memory includes partnerships, museums, archives across countries, joint research projects, shared databases, collaborative exhibitions enrich understanding, demonstrating history belongs single nation but shared European global heritage. Technology enables new forms engagement occupation history. Smartphone apps guide visitors memorial sites, providing information context.
Online databases make archival materials accessible worldwide. Social media enables sharing stories. Discussions, though, also spreads misinformation. Technology tools whose uses determined intentions users. Ultimate legacy occupation lies how shaped Czech national character, values, political culture. Experience occupation contributed strong civil society traditions, skepticism authority, commitment democracy, human rights, though these compete with other historical influences. Occupation isn't deterministic force, but significant factor complex historical development. For descendant survivors worldwide, many emigrated Czechoslovakia before, during, after war. Occupation represents family history, shapes identity distance. Diaspora communities maintain occupation memory through commemorations, cultural activities, preserving connection, homeland history, even when individual members never lived Czech lands. Story how Germans viewed Czechs dobytoba, ultimately about ideas, have consequences. Nazi racial ideology wasn't merely theoretical, was implemented policies affected millions' lives. Ambivalent view Czechs as valuable resources, inferior beings, created occupation regime, brutal, but systematically exploitative rather than genocidal. This better fate wasn't mercy, but calculation, demonstrates even most twisted ideologies, pragmatic considerations sometimes moderate worst excesses. Final question remains, what learn this history? Learn people perfectly. Normal circumstances become perpetrators given right conditions. Learn bureaucracy technology, increase evil's reach efficiency. Learn resistance possible, even overwhelming odds, though often costly. Learn exploitation occurs anytime humans reduce categories rather than recognized individuals. Learned remembering difficult history, essential preventing repetition. Czech experience German occupation. World War II offers no simple lessons. Complexity defies simplification. But within complexity lies truth about human nature. Society, power merits ongoing examination. As last survivors pass, responsibility, preservation, memory shifts to those who never experienced it directly. Měřitý success meeting that responsibility by whether future generations understand not merely what occurred, but why it matters.